Dúfam, že sme našich najmenších potešili rozprávkou a teraz už detičky šup do školy, šup do škôlky a nasleduje téma, ktorá skôr bude zaujímať vašich rodičov, pretože sa ideme rozprávať o nákupe cez internet s Tomášom Bravermanom, ktorý je obchodný riaditeľ internetového obchodu Hej.sk. Ešte raz príjemné dobré ránko. Dobré ráno. Vraj môžeme ušetriť, ak si čosi kúpime alebo objednáme cez internet, a to tak, že si to nenecháme poslať, ale prídeme si priamo po to. Je to pravda, stále velké internetové obchody nabízejí osobní odběr zadarmo, takže určitě je to cesta, jak ušetřit. Je to jeden z hlavních důvodů vlastně, proč stále proč lidi upřednostňují osobní odběr. Znamená to teda, že trend internetových predajní alebo obchodov bude taký, že budú otvárať viac a viac kamenných predajní? Myslím si, že ano. Velké internetové obchody jdou právě proti tomuto přání zákazníků, prostě jednoduše, kteří to upřednostňují. Některé internetové obchody jdou tou cestou klasických internetových výden, některé velké obchody spíše otevírají klasické prodejny, kde zákazník nejenom, že si tu objednávku, kterou si udělá přes internet, může vyzvednout v rámci několika minut, ale v podstatě si může v té prodejně vybrat i z několika tisíc druhů produktů, jako například u nás. A mezi další novinky patří například to, že se internetové obchody, tohle slovo mi nějak nejde, snaží přiblížit těm zákazníkům i na webu. Například my jsme nedávno spustili nový design shopu, kde je daleko jednodušší najít si právě ten produkt, který hledáte, nebo například ta možnost takzvaného online chatu, kdy zákazník tedy nemusí telefonovat nebo psát e-mail, ale prostě jak je to moderní, chatovat si s našimi zákazníky. No a v neposlední řadě třetí novinkou, kterou určitě můžeme zmínit, je například to, že v rámci internetového boje nebo konkurenčního boje internetových obchodů se snaží nabídnout něco víc než konkurenti. Například u nás, když si koupíte produkt dneska, tak ho můžete vrátit až po Vánocích, tím pádem se vyhnete nevhodně zvolenému dárku, nebo například tomu, že koupíte ten samý dárek, prostě jednoduše ho můžete vrátit až za 2 měsíce. Takže objednám si počítačík, trošku sa s ním pohrám počas sviatkov a potom vám ho vrátim a vymením si ho za nějaký novší model. Takhle úplně jednoduché to není. Nie? Ne, musí to být samozřejmě nepoužité, ale jako v rámci dárku byste to stejně určitě nerozbalila, protože byste chtěla obdarovat novým zbožím, takže tak. Ďakujeme za všetky tieto informácie, za tieto novinky a teraz ideme na ďalšie dôležité informácie, ktoré sa týkajú všetkých